milí zpěváci, dámy a pánové, milí hosté, milí seminaristé, milá poroto. Jsem velmi ráda, že vás můžu přivítat na dnešním soutěžním odpolední. My už máme za sebou v rámci festivalu a soutěže Porta Muzice Verze 2022 včerejší dva koncerty. Dnešní dopolední klání v kategorii 1. A dnes, teď právě vám představím další čtyři sbory, které soutěží v druhé kategorii. Soutěž Porta Muzice Liberec 2002 vstoupila do svého 13. ročníku. Těch 12 předchozích se konalo v Novém Jičíně a od Nového Jičína jsme právě převzali tuto štafetu. Takže jsme rádi, že vás můžeme uvítat právě v této krásné aule Technické univerzity v Liberci. Soutěž pořádá s pověřením ministerstva kultury NIPOS Artama ve spolupráci s Kruhem přátel Severáčku, ale máme samozřejmě i další partnery, těmi jsou ZUŠ Liberec, Gastron, IQLandie a Liberecký kraj a statutární město Liberec. Taktéž jsme velmi hrdí na to, že naše soutěž má záštitu ministra kultury Martina Baxy, také záštitu náměstka hejtmana Libereckého kraje Dana Ramzera a náměstka primátora statutárního města Liberec Ivana Langera. A každá soutěž by se nemohla konat bez poroty, tedy těch, kdo budou hodnotit všechna soutěžní vystoupení. Porota je pětičlenná a jsou to všechno sbormistři a dirigenti, takže tuto práci a to, jak se tady sbormistři přeci jenom potí na jevišti, znají velmi důvěrně. Začnu dámami. Ze Šumperka přijela Helena Stojaníková. Z Prahy Zdena Součková, která je zároveň předsedkyní poroty. Z Nového Jičína Josef Zajíček. Z Prahy Marek Valášek. A z Českého Krumlova Lukáš Holec. Takže milá poroto, vám přeji, ať se vám dobře poslouchá a dobře rozhoduje. A ještě technické informace, prosím, abyste se vypnuli své mobilní telefony, aby nás při sledování a poslouchání hlavně jednotlivých výkonů nic nerušilo. A taktéž prosím, abyste, a věřím, že se vám všechny ty výkony budou líbit, ale abyste naše soutěžící sbory odměnili potleskem až po skončení celého programu. Ten vám vždycky uvedu. A nyní už mi dovolte, abych uvítala první sbor z toho odpoledního bloku a jejím svitavský dětský sbor ze ZUŠ Svitavy. Lidová v úpravě Oldřicha Halmy, Vrť sa děvča, z moravských dvojzpěvů Antonína Dvořáka, Holub na Javoře, poté skladba Bohuslava Martinů, Metu metu z dětských hádanek a na závěr skladba, kterou jistě budete znát, skladba Jaroslava Ježka v úpravě Miroslava Rajchla, David a Goliáš. Tak milí svitavští, ať se vám u nás krásně zpívá. A ještě bych zapomněla, na jevišti přivítat sbormistrině Danu Pražákovou, klavírní spolupráce Petr Kašpár. Tak zlomte se.
Děkuji.